myslím si, že dobré je přijít na každou takovouhle spontánní akci, protože v případě, že jenom jeden člověk navštíví na tomto akci, to znamená, že Andrej Babiš nevládne celé české země. Snažila vysvětlit, že je to úplně jedno, jestli to jsou fašisti, neonacisti nebo komunisti, že to je pořád jedno velký zlo, jako jo, pořád je to nenávist, kterou tady šíří Okamura, Zeman, Babiš a podobný, jako jo, takže je potřeba tohle... Co jim to věří? My tady v Jihlavě máme s paní Benešovou poměrně dobrou zkušenost. Paní Benešová prohlásila kdysi o doktoru Salichovi, znáte ho, místní prokurátor, zastupitel za Forum. Člověk, který sice byl ve straně, protože pracoval v justici před listopadem, ale my, co jsme ho znali, a je nás tady hodně, víme, že si nezadal, že neškodil, že nešikanoval, prostě nebyl pro režimní. A dokonce, a to už tady moc asi nevíte, v době, kdy režim šikanoval písničkáře ze Šafránu, tak u Arifa Salichova se na chatě v Přímělkově schovával Láďa Fajt předtím, než byl donucen emigrovat. A tady ta paní Benešová o něm prohlásila, že to je člověk s temnou minulostí, komunistickou, doví, jestli ne stará struktura. Ta paní, která nám tady teď má říkat, jaký máme mít morální profily, jak se máme chovat, jaká má být spravedlnost. Hamba, fuj, Benešový! Hamba Benešový! A hamba Babišovi! To je dvojka, když jsme se ptali teda, opravdu. Malá, nepatrná část děsivého průseru, kterém všichni věříme. Takováhle malinka. Celý problém se jmenuje změna orientace našeho státu a vylezlo to s volbou prezidenta Zemana. Začíná se to nabalovat, kamarádi ke kamarádům, sajraj k sajrajtu a jsme zpátky, kde jsme byli. Nedáme se! A to ještě všichni nevíte tu hrůzu, kterou vím já, protože já se pohybuju částečně v Rusku. Že těm bohatým vemou, ale do těm chudým všechno, že jo? Pravidlivě. Ano. Ukradnu a dám tobě něco na sypu. Že to je jak ta pohádka, že? Kuzlátka, takže jen se dostali dovnitř, už všechny zežrali, takže fakt jako já bych byl na něj hodnej, jo? Křesťanský, buďme křesťané, ať si užije toho tepla, jak tam poslal syna, ať si užije sám, že jo? Toho blahobytu tam. Toho blahobytu, má tam lázně, má tam všechno. Otázka se bude dál, že? Já bych si s dovolením dovolil jeden postřeh. Tento, který zde máme napsaný. Na protest proti normalizační politice KSČ. Jak daleko od ní jsme teď? No, hodně blízko. Tady se lidé upalovali. Chceme to zase? Ne. To ne, to nechceme. Já se přiznám, chtěl jsem tam ještě namalovat černou fixu, co jsem tam našel ještě tady k tomu prvnímu jménu mnoho černých křížků, u toho druhého jména míň křížků a u toho posledního jména jsem chtěl malovat otazníky do čím teda, takže tam by stačila malá mřížka. Co nám vadí a proti čemu jsme se sešli? Na začátku zazněla taková informace a návrh k tomu, že je potřeba, aby jsme se scházeli pravidelně a aby nás bylo čím dál tím víc, aby každý z vás přivedl další lidi, pokud se domluvíme, že další setkání bude. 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 Takže dávám šanc, asi jsem schopen na příště sehnat aparaturu, aby mohli mluvit. Kteří jsou za dnešní setkání zodpovědní a věřím tomu, že z vás, i když jste třeba přišli po práci hladem, by si nikdo od něj v tuto chvíli koblihu nevzal. To si píš! Právně! Babiš patří za mříže! Možná pokud chodíte nakupovat, tak stejně jako já máte v mobilu aplikaci Bez Babiše. Hurá, využívejte ji! A co vidím jako důležité v tuhletu chvíli je,
pokud se o podobných akcích dozvíte, prosím, sdílejte je, říkejte to příbuzným, kamarádům, známým, kolegům a podobně, aby nás tu chvíli chodilo co nejvíc, aby bylo vidět, že nám to skutečně není jedno. Prosím, nevěřte dezinformačním webům, upozorňujte všechny své blízké kolegy, kamarády, rodiče a podobně na to, že to jsou šity, hejty a kraviny, které jsou tam informované nebo o kterých se tam píše, protože jenom tím, že o těch lžích, polopravdách, nesmyslech a věcech, které, řeknu, nahrávají východu, ať už Číně, Sovětskému svazu, komunistům a podobně budeme mluvit, tak jenom tím je dokážeme vytěsnit a uvědomit si, že to jsou keci. Ale ono už asi není moc na co čekat, protože jestli někdo ovládá justici, jestliže někdo ovládá a zastavuje soudné, rozumné a poctivé policisty, a jestliže ten někdo je zcela zjevně podvodník a chrání si... Omlouvám se, přísmeny. Jseš pod dozorem. Všichni jsme pod dozorem. A pokud prostě někdo je podvodník, který je financovaný čertví odkud, tak si vzpomeňme na to, jaké hlasy šly z hradu a z bolševických paláců v roce 89. Pár křiklounů, ano. Bylo to pár křiklounů, byly to děti, byly to nesmyslné, ale my, kteří jsme tam stáli, tak asi víme, že to stálo za to. Nakonec jí se mě dočkal dech. Jednou budem dál já jít. Cíl je blízko nás, cíl je blízko nás, já vím. Jen víru mít, doufat a jít. Jednou budem dál já vím.